Ahoj a vítej v podcastu Úspěšný hotel plného praktických rad a inspirace. Jsem Radka Teličková a společně s hosty, úspěšnými hoteliéry, se s tebou podělím o cenné lekce revenue managementu, tvorby poptávky a strategii pro získávání přímých rezervací, které ti pomohou dosáhnout ziskového provozu. Jsem tu, abych tě inspirovala a doprovázala na cestě k maximálnímu využití potenciálu tvého ubytovacího zařízení. Tak pojďme na to! V dnešním dílu podcastu Úspěšný hotel bych se ráda věnovala nesmírně důležité otázce, kterou by si měl jednou za čas položit každý hotelier. Je můj hotel nebo penzion nebo kemp ziskový? Každý provozovatel ubytovacího zařízení by měl pravidelně sledovat vstupy a samozřejmě je aktualizovat podle toho, jak jsou reálné náklady a očekávaný zisk. Spousta hotelierů bohužel za mé praxe ukázalo, že stanovování ceny je častokrát intuitivní záležitost, že se rozhodujeme intuitivně a že zapomínáme přitom brát v úvahu všechny faktory a všechny náklady, které jsou s provozem našeho ubytovacího zařízení spojeny. Hoteliéři tedy často zavírají oči před kalkulací minimální prodejní ceny. Některým se to zdá, že je to strašně složitá matematika a někdo zase říká, a to je účetnictví čísla, to není nic pro mě, mně důležité je, že mi předloží daňový přiznání. No a obojí se tedy může zdát jako velký strašák a ta zkušenost vlastně v hotelu, když tam není finanční ředitel, když to účetnictví zpracovává externí firma, tak práce s těmi čísly a vlastně pochopení, za kolik bychom měli prodávat, když si stanovíme nějakou obsazenost, je něco, co my si většinou jakoby nepokládáme. Možná třeba teďka hoteliéři, kteří zrovna otevírají hotel, tak jsou v této situaci, ale my jako hoteliéři v minulosti častokrát opravdu ta zkušenost v rámci školení, revenue managementu a tak dále vždycky ukazuje, že nevíme, jaká je naše nákladová cena pokoje a kolik je variabilní náklad s každým prodaným pokojem. Takže povědomí o tom, kolik vydělávat plus minus je skvělá věc, většina z nás to víme, ale nikdo z nás nebo spousta z nás to nesledovalo do detailu a já bych to chtěla změnit. Takže jsem tady od toho, abych ti přiblížila dneska metodiku, kterou jsem připravila původně tedy jako záchranou záležitost pro moji sestru, ale vyvinulo se z toho samozřejmě něco většího, připravila jsem na to školení a ráda bych ti představila, jak se to dá udělat. Pokud tě bude k tomu zajímat všecko ostatní a větší detaily, tak samozřejmě na webu pomáhamehotelierum.cz najdeš kurz, který se jmenuje Kalkulace minimální prodejní ceny a tam najdeš úplně všechno, šablonu, nápovědy, videa, jak to máš udělat a připravit tak, aby ses dostal k tomu číslu, které potřebuješ. Takže než ti přiblížím tu metodiku, tak jedna velmi důležitá poučka, kterou bych chtěla, aby si měl vždycky, nebo měla vždycky na paměti, tvé cíle, cíle tvého ubytovacího zařízení nejsou cíle tvé konkurence. To je alfa a omega, jak stanovovat tu cenovou politiku. Protože při stanovování prodejních cen je samozřejmě nesmírně důležité sledovat poptávku a ceny konkurence. Ale o to víc, pokud sledujeme ceny konkurence, musíme mít větší přehled o tom, jaké máme náklady a jaký očekáváme vlastně na konci roku ten zisk. Často totiž zapomínáme, když se upínáme na tu konkurenci tak moc, že jejich cíle a jejich strategie jsou naprosto odlišné od strategií a cílů toho našeho vlastního ubytovacího zařízení. Proto tedy není vhodné určovat cenu na základě pouze srovnání cen s konkurencí. A kdo to dělá, tak se může stát, že na tom trhu nebude tak dlouho, jak by se očekávalo. V té naší praxi, v tom hotelu, jak to děláme, používáme dvě čísla. První číslo je prodejní cena pokoje, to znamená to, co je vidět na webu, za kolik prodáváme, to, co je vidět na booking.com, na Expedia, na Slevamatu a tak dále, tam je nějaké DPH, máme tam nějaké poplatky a tak dále. No a pak máme druhou cenu a to je ta realizovaná průměrná cena, ke které se chceme dostat. My ji známe pod zkratkou ADR, Average Daily Rate, ADR. A pro mě vlastně kalkulace minimální ceny je vlastně něco jako stanovení si minimální ceny, které chci dosáhnout za každý prodaný pokoj s tím, že se tam určím ještě k tomu nějaký ten zisk.
Ta metodika kalkulace minimální prodejní ceny je připravena tak, že ty si vlastně můžeš stanovit obojí. Můžeš se můžeš podívat, na kolik je má minimální prodejní cena, abych byla na nule, na break-even pointu, na tom bodu zvratu v češtině, a nebo si řeknu, kolik je moje minimální prodejní cena, chci-li dosáhnout tedy nějakého očekávaného zisku. Takže ještě jednou tedy. Prodejní cena je množství peněz, za kterou ve výsledku tedy prodáme, a to číslo, ta prodejní cena, by neměla být stanovena pouze na základě konkurence a té poptávky. Je tam víc faktorů. A pak mám tedy minimální prodejní cenu, která určuje, kolik za každé prodané noci vyděláme, nebo z každé prodané noci vyděláme, když prodáme stanovený počet pokojů za rok a k tomu přidáme tedy ten očekávaný zisk. To, co se však děje každý den, je, že revenue manažer nebo obchodní manažer hotelu tráví hodiny tím, že sleduje ceny konkurence. My jsme k tomu vlastně i vychovaní, abychom to tak dělali. Ale je potřeba, abychom si připomínali to, jaká je ta moje minimální prodejní cena a jak výsledek, když stanovím nějakou cenu, co to vlastně nakonec vytvoří. Na začátek je potřeba, abychom se podívali na to a uvědomili si, že vlastně pobyty na jednu noc jsou nejdražší. Ziskovost hotelu je totiž závislá na vhodném poměru prodaných pokojů a nákladů, tedy variabilních i fixních. A ano, je pravda, že při vysoké obsazenosti dojde ke snížení fixních nákladů na jeden prodaný pokoj, a právě díky tomu se potom zvyšuje úměrně ten variabilní náklad každého prodaného pokoje. Možná se už teďka chytáš za hlavu, a Radko, už účetnictví variabilně a fixní a tak dále. Ale neboj, pokud tě tohle to opravdu zajímá víc, je tam ten kurz kalkulace minimální prodejní ceny a tam bude krásně vysvětleno, které náklady jsou variabilní, které jsou fixní a jak to všechno do sebe zamotat tak, aby ti z toho právě vypadla ta minimální prodejní cena. A je to tam připraveno v Excelové tabulce, takže tam zadáš ty údaje a ono ti to všechno ukáže. Ale k tomu se ještě dostaneme. Takže pojďme se podívat na tu délku pobytu. To znamená, zásadní hrali, teda hraje samozřejmě ta délka pobytu, protože přenocování na jednu noc je vždy nejnákladnější. A chceme-li tedy úspěšně pracovat s dynamickou cenotvorbou, je nutné se zaměřit také na správné stanovení těch vlastních nákladů a té ziskovosti. A stanovit tu cenu tak, abychom dostali tam, kam se dostat potřebujeme. Ta délka pobytu v té kalkulaci minimální pobytu vlastně není v podstatě stanovena. My vycházíme z fixních a variabilních nákladů v průměru za každou jednu prodanou noc. To znamená, že chceme-li mít v našem hotelu nižší vlastně i variabilní náklady, a částečně i ten ponížený, ten fixní náklad, když těch pokojů prodáme víc, tak je potřeba něco udělat s cenovou politikou, aby se nám dobře prodávaly dvoudenní, třídenní a čtyřdenní pobyty. Pokud to samozřejmě je možné, pokud nejsme hotel, který je opravdu zaměřen na obchodní cestující, nebo jsme třeba na letišti a tam víc než na jednu noc prostě klienti ve většině případů nejezdí. Takže věnujeme tedy pozornost té minimální prodejní ceně, protože při té délce pobytu a s tou délkou pobytu tam ty náklady samozřejmě klesají. Máme samozřejmě období, kdy obsazenost je vysoká, máme období, kdy je obsazenost nízká a pak se nám podle toho ty náklady mění. To znamená, v některém období jsou náklady vyšší, než jsou v jiném období, z hlediska třeba právě těch variabilních nákladů. Takže je potřeba sledovat vstupní náklady na té měsíční bázi a být schopni je vlastně promítnout do té prodejní ceny pokoje v případě, že se cokoliv změní na tom trhu. To znamená, když chcete přidat zaměstnance, potenciálně ubrat, nebo když došlo ke zdražení elektrické energie, nebo když došlo ke zdražení potravin a tak dále. Všecko tohle je potřeba sledovat na té měsíční bázi. A tou metodikou, kterou já vám představuji v té kalkulaci minimální prodejní ceny, se k tomu krásně dostanete, protože dostanete od té účetní výstup, tam musí vždycky České republice do 20. v měsíci za měsíc předcházející odevzdat DPH. Jakmile to udělá, může podklad dát i vám a vy si to můžete krásně zpracovat a uvidíte, jak se vám to vyvíjí, jak se to proměňuje, ty tržby, které jste vydělali a samozřejmě i ty náklady, které jsou spojeny s tím provozem. Takže ačkoliv se tedy stanovení minimální ceny může zdát na první pohled složité, rozhodně to není nic zdrcujícího, nic matujícího a dá se to udělat velmi jednoduše. A jak k tomu teda dospějeme?
Co budeme potřebovat? Za prvé, analýzu všech souvisejících vstupních nákladů, tedy rozdělení podle fixních a variabilních. Pro tu tabulku tedy budeme potřebovat definovat si, co je můj fixní a co je můj variabilní náklad. Za druhé, je potřeba, abychom si řekli, jaký je náš zisk, kterého chceme dosáhnout. A za třetí, jakou chceme dosáhnout obsazenost. Obsazenost nikoli v procentech, ale v počtu prodaných pokojů. No a minimální prodejní cena za pokoj ti teda zajistí tu ziskovost, protože ty budeš vědět, že při takových fixních a takových variabilních nákladech a takto stanovené ziskové marži bude tvůj hotel konkurenceschopný nebo bude spíš dosáhneš toho stanoveného cíle. Existuje tedy tabulka, metodika, jak to můžeme udělat a pro nás jako pro hoteliéry je důležité si uvědomit, že vlastně čím menší je ubytovací zařízení, tím větší je ten tlak na to, aby ta kalkulace minimální prodejní ceny byla dobře stanovená. Protože každý špatně vlastně prodaný pokoj nebo příliš levně prodaný pokoj se nám může stát, že vlastně nám ubere hodně v té naší ziskovosti. A toho my se chceme vyvarovat. Takže tohle je nástroj pro všechny malá ubytovací zařízení, ale samozřejmě i velká, ale především malá ubytovací zařízení, by měla mít pod palcem, pod kontrolou ty svoje náklady, protože, jak říkám, jeden špatně prodaný pokoj, když máš hotel nebo penzion, který má třeba jenom 10 pokojů, to má na tu ziskovost daleko větší vliv, než když máš hotel, který má 500 pokojů a jeden pokoj prostě prodáš trochu pod cenou. Takže pojďme se na to podívat, jak to vlastně jako vypadá. Co budeme potřebovat? Možná papír a tušku, piš si. Doufám, že nesedíš v autě. Pokud sedíš v autě, je potřeba zastavit nebo si to pustit znovu. Takže ty kroky, jak jdou za sebou. Výpočet minimální prodejní ceny. Krok číslo 1. Rozstřídit si fixní a variabilní náklady. Než začneš počítat minimální prodejní cenu, bude potřeba tedy náklady rozstřídit na fixní a variabilní. Tato část je v celé té kalkulaci nejkritičtější, proto budeš potřebovat maximální součinnost své účetní firmy nebo někoho, kdo se ti o to účetnictví stará. Prvním tedy úkolem bude stanovit strukturu zaúčtování nákladu tak, aby bylo možné každý měsíc získat od účetní firmy výsledky. A na základě těchto výsledků pak průběžně budeš sledovat vývoj fixních a variabilních nákladů. To znamená, dostaneš výstupy nákladů a výdajů, ty si zpracuješ velmi jednoduše, to se dá během 5 minut zvládnout. V rámci kurzu kalkulace minimální prodejní ceny ti ukážu, jak to dělám já, tak aby to bylo co nejefektivnější. Pojďme se ale ještě podívat na to, co jsou fixní a variabilní náklady. Fixní náklady jsou ty, které zůstávají stejné bez ohledu na to, zdali je pokoj plně obsazen nebo ne. A fixní náklady tedy mohou zahrnovat nájemné, pojištění a podobné položky, které se vlastně nemění s obsazeností. Oproti tomu variabilní náklady, ty se mění v závislosti na tom, jaký je podíl obsazených pokojů. To znamená variabilní náklady, to je energie, úklid a další položky, které jsou třeba na pokoji. Druhý krok je připravit si v USALI formátu výkaz zisku a ztrát. Teď přichází první otázka, Radko, co je to USALI? USALI je Uniform System of Accounts for the Lodging Industry. Je to standardizovaný účetní formát, který slouží k výpočtu výsledků hospodaření v hotelovém průmyslu. Byl, nechci říct, vynalezen, ale pracuje se s ním od roku 1912, takže už je to hodně dlouho. Vyvíjí se samozřejmě, je v současné chvíli, myslím, 11. verze toho a přizpůsobuje se to těm nejnovějším vlastně požadavkům v rámci účetnictví. USALI tedy pomáhá hotelierům zjistit, jaké mají výdaje a jaký je zisk a ztráta. A každý hotel potřebuje ten svůj USALI formát toho zisku a ztrát, toho P&L statementu, aby byl schopen vlastně identifikovat, které tržby a náklady nejvíce ovlivňují ziskovost a ztrátovost hotelového provozu. Takže základ je, USALI je spíš manažerský pohled na ty náklady a na ty příjmy, ne ten typický účetní, ne ten typický pro to zadávání na finanční úřad a placení daní. My potřebujeme vlastně vědět, které je třeba to středisko, které náklady jsou spojeny s konkrétním střediskem a jakým způsobem vlastně má konkrétní středisko, jak přispívá k té naší celkové ziskovosti nebo případně k nějaké ztrátě.
Mám pro tebe skvělou zprávu. Rozhodla jsem se, že všem svým aktivním posluchačům podcastu věnuji 10% slevu na kurz kalkulace minimální prodejní ceny. Ten najdeš na pomahamehotelierum.cz, na liště najdeš kurzy, v kurzech najdeš kalkulace minimální prodejní ceny a ten kód zní podcast 2024. Je tam 10% sleva na tebe čeká, takže si ji užij. Kdyby si měl nebo měla jakékoliv dotazy, tak mi prosím napiš. A hlavně doufám, že tě to přivede k tomu cíli, kam se potřebuješ dostat. To znamená vidět konečně, jaká je tvoje minimální prodejní cena. V tom druhém kroce tedy máme ten formát usali v tom zisku a ztrát a budeme si tedy správně rozlišovat ty tržby a ty náklady podle středisek. Pokud nějaké máme, pokud nemáme, všechno půjde do jednoho střediska ubytování. Já ti ten systém usali nebo ten formát ukážu, budeš na to mít šablonu, budeš mít i možnost podívat se na to a vyhledat si, které třeba náklady jsou fixní, které jsou variabilní a co patří vlastně kam. Ten usali formát nám pomáhá v tom, abychom byli schopni teda identifikovat, jestli ten náklad je úměrně k té naší tržbě. Pokud zjistíme na té měsíční bázi, že nám to tam nevychází, tak okamžitě začneme jednat, protože pokud nesledujeme ty výdaje, tak potom to má vliv na tu naši ziskovou, kterou jsme si řekli, že budeme mít takovou a takovou, to si stanovíme. Třetím krokem při výpočtu minimální prodejní ceny je stanovit očekávanou obsazenost. A očekávaná obsazenost se tedy vypočítává na základě historických dat a prognózy té budoucí poptávky. Tento údaj ti vlastně umožní stanovit, u jakého počtu pokojů nebo jakou očekáváš obsazenost. A tady v tom zde vstupuje tedy zkušený obchodní manažer nebo ředitel hotelu nebo revenue manažer. A chceme-li mít lepší obchodní výsledky, pak nám recept nebo tím úspěšným receptem, jak se dostat k lepším výsledkům, je samozřejmě uplatnění zásad revenue managementu, dynamická cenotvorba a strategie přímých rezervací. A samozřejmě nesmíme zapomínat na spokojenost hosta. A samozřejmě nesmíme zapomínat na spokojenost hosta a na to, s jakou péčí se o něj staráme. Úspěch hotelu totiž není jenom otázka nákladů a výnosu, ale především také o tom, jak jsou spokojeni naši hosté, jak se rádi do našeho hotelu vracejí a vlastně jakým způsobem pomáhají skrze tu svoji spokojenost nalákat další klienty. Takže třetí krok byla stanovení té očekávané obsazenosti. Čtvrtým krokem bude stanovit si očekávaný zisk. Očekávaný zisk je to, co chceš vydělat, když prodáš jeden pokoj. A zisk se stanoví podle tedy konkrétních potřeb tvého vlastního hotelu, v tom konkrétním kalendářním roce. Můžeš to samozřejmě ale rozšířit na 3 nebo 5 let dopředu. Stačí si ten plán vlastně jako udělat. Tím si vlastně můžeš třeba i naplánovat ty budoucí investice do renovace pokojů, do vytvoření nového produktu, do přistavění nebo rekonstrukce současných prostorů, nebo když budeš mít nárůst mest, nebo vytvoření týmu, rozšíření týmu a tak dále. Takže ty sny a cíle a plány potřebujeme právě podpořit tu finanční představu a těmi dlouhodobými vizemi. Takže máme rozlišeny fixní a variabilní náklady, máme náš účet zisku a ztrát, který je v tom usali formátu, víme, jaké chceme dosáhnout obsazenosti, víme, jaký chceme mít ten zisk, no a pak to všechno vypočítáme, to je ten pátý krok. To znamená, všechny údaje už máme, a ten výpočet je velmi jednoduchý. Sčítáme fixní a variabilní náklady, k tomu přidáváme ten očekávaný zisk. Pak k tomu přidáme těch počet prodaných pokojů a voilà, tabulka je vyplněná. Ta tabulka, kterou dostaneš nebo která je k dispozici v kurzu kalkulace minimální prodejní ceny, funguje tak, že tam vlastně opravdu zadáš ty data a ona ti to krásně vyplivne, kolik je ta minimální prodejní cena. Přidáte tam k tomu DPH, to znamená, že to lze použít v jakékoliv zemi, ty si tam stanovíš, jaká je tvoje DPH, které máte na ubytování, máš-li ubytovací zařízení v České republice, použiješ české DPH na Slovensku nebo máš-li ubytovací zařízení kdekoliv jinde na světě, upravíš si to, ono ti to krásně vypočítá tu prodejní cenu minimální, za kterou by si měl každý jeden pokoj prodat, aby si dosáhl toho svého očekávaného zisku. Ta tabulka je ještě připravená o level výš,
Protože já často jako revenue manažer, konzultant a člověk, který pomáhá hotelierům dát ten biznis jako dokupy a optimalizovat, tak já vždycky chci vidět minimálně dva nebo tři scénáře. To znamená, že tu tabulku jsem ti rozšířila o i scénář, že si třeba snížíš zisk nebo zvýšíš zisk, takže uvidíš vedle sebe variantu 1, variantu 2, variantu 3, variantu 4, takže můžeš si dát třeba, tak kolik by byla průměrná cena nebo ta minimální prodejní cena, když bych třeba zvedla zisk o dalších třeba 150 tisíc. Nebo kolik by to bylo, kdybych zvedla obsazenost o 10% a měla konkrétní variabilní a konkrétní fixní náklady. Jak se vlastně promění ta moje cenová politika? A k tomuhle z tomu opravdu ti stačí jenom dát dokupy ta čísla, znát tu metodiku, jak to udělat, protože pak vyplnit ta čísla jako taková do té tabulky a vidět ty jednotlivé scénáře, to je taková krása potom to dělat. To určitě, až to uvidíš, tak budeš jásat. Možná tady se někdo zeptá, jestli tohle ten výpočet můžou použít nové hotely. To znamená, když hotely teprve budeš otevírat. Čistě teoreticky ano, protože kdo bude otevírat hotel, musí plus minus vědět, za kolik chce prodávat, ale ty náklady nejsou stanoveny na základě reálných výsledků, ale nějaké tvé prognózy. Stejně tak jako tak, když stanovuješ cenu, musíš vědět, kolik budeš mít personálu, jak je budeš platit a tak dále. To znamená, ano, může tuhletu kalkulaci využít i nový hotel, ale ideální je, když máš třeba za sebou minimálně 3 až 6 měsíců a ještě ideálnější v obou dvou sezónách, období nízké sezóny a vysoké sezóny. Takže vidíš průměr třeba za 6 měsíců, 3 měsíce nízká sezóna, 3 měsíce vysoká sezóna. Tvoje účetní firma ti dá výstupy, ty si je hezky zpracuješ, nebo je naučíš, jak je mají zpracovávat pro tebe a ty už dostaneš jenom krásný výstup. To si myslím, že teoreticky ta možnost by tam taky existovala. Já bych do toho určitě šla domluvit se s nima. Přátelé, tohle bych si přála, abyste mi takhle připravovali. I kdyby to mělo znamenat, že jim prostě musíš zaplatit o trošku víc, ale když ti to všechno předpřipraví, budou to správně zaúčtovávat, tak to bude značka ideál, protože ty si pak jenom podíváš, jestli se držíš přesně v těch parametrech, kde máš, jestli prodáváš za dobrou cenu a ty náklady společně s tou realizací toho zisku jsou přesně tam, kde mají být. A neboj se, v tom kurzu kalkulace minimální prodejní ceny, já ti ukážu, jak ty můžeš vlastně instruovat účetní firmu, jak ti to má připravit a na co je důležité si dát pozor. Těch fakturů je tam relativně hodně. A když ty si dáš tu práci s tou účetní firmou a naučíš je nebo řekneš jim, jak potřebuješ, aby zaúčtovávaly ty náklady a ty příjmy, tak o to lépe potom a detailněji budeš mít tu kalkulaci minimální prodejní ceny. V té tabulce ještě najdeš jakoby speciální bonus. A to je, že ta tabulka má dvě možnosti. Ty si můžeš vytvořit svůj současný stav s těmi různými variantami, o kterých jsem hovořila. A pak můžeš mít ještě variantu, co by se stalo, když třeba rozšíříš provoz a potřebuješ o nějaký personál navíc, nebo se zvýší cena elektrické energie. A chci si to mezi sebou jakoby porovnat, nebo když budeš mít jiného dodavatele na nějakou službu třeba, tak tohle v té tabulce je taky k dispozici, takže ty uvidíš oba dva ty formáty, třeba právě se zdraženou cenou elektrické energie nebo se zvýšeným počtem personálu a tak dále. A je tam samozřejmě ještě jeden bonus, protože to je přesně to, co vždycky, když já něco takového připravuju, tak mě začnou napadat různé myšlenky, co byste ještě mohli potřebovat a pak to k tomu dodělám. Tak je tam jeden bonus a to je, jak poznáš, jestli se tě vyplatí na nějaké časové období zavřít ten hotel. Jak to myslím? Řekněme si, že třeba máš ubytovací zařízení, máš 2 měsíce v roce, kdy ta obsazenost je opravdu jako šeredná. A říkáš si, nebylo by lepší prostě ten hotel na ten měsíc nebo na ty dva zavřít. Tam je taky takováhle tabulečka, zadáš si tam ty svoje fixní a variabilní náklady, zadáš tam ty data přesně tak, jak je to vysvětleno v tom videu a ono ti to ukáže, co se stane, když uzavřeš ten hotel na měsíc nebo na dva. Důležité je v tomhle tom případě, a já to v tom tréninkovém videu vysvětluju, si dát pozor, že s každým otevřením a zavřením můžeš mít nějaké extra náklady. Nový trénink personálu,
nevím, temperování hotelu musí proběhnout v rámci teploty, když to bude dělat na zimu a tak dále. Takže je tam spousta faktorů, které je potřeba, aby člověk vzal v potaz, ale určitě tam najdeš skvělou nápovědu k tomu, jak to máš udělat. Takže 5 kroků ke kalkulaci minimální prodejní ceny. Pokud tě to zajímá, jak jsem říkala, na stránkách Pomáháme hotelierům najdeš kurz kalkulace minimální prodejní ceny. Je tam spousta tréninkového materiálu ve smyslu videí, je tam popis, jak máš připravit si tabulky, jak máš stanovit nebo jak máš s tou svojí účetní firmou to všechno dá dokupy, aby ty jejich výstupy pro tebe byly co nejjednodušší a mohla si ve svém hotelu to krásně zpracovat na té měsíční bázi. Je to opravdu důležité, přátelé. Bez ohledu na to, jestli jste malý nebo velký hotel, je potřeba ty náklady mít pod kontrolou. A pokud je doposud nemáš, tak tohle je tvoje jedinečná šance. Takže neváhej, abyš do toho. Ta ještě poslední možná myšlenka, kterou já mám, ta kalkulace minimální prodejní ceny, tak jak je připravená opravdu pro ubytovací zařízení, aby i to malé ubytovací zařízení, aby to nebylo pro tebe moc náročné. To zpracování. To byl i ten můj podnět toho, když mi třeba segra o tom říkala, aby to bylo co nejjednodušší, aby to bylo zvládla i ona. Aby to zvládli jakýkoliv hoteliéři. Samozřejmě, kdo má velkýho finančního ředitele v hotelu a má na to celé oddělení, tak tohle je třeba něco, co vůbec říkám, že jako, to je pro mě jako málo. Ale pokud potřebuje někdo rychlou kalkulaci, podívat se na to opravdu, jaká je ta minimální prodejní cena při stanovení nějakého zisku, tak tohle je ideální stav, jak to můžeš udělat. Takže pokud chceš být úspěšným hoteliérem, nezapomeň na to, kalkulace minimální prodejní ceny je důležitá pro stanovení té prodejní ceny. Pokud jdeš dynamickou cenotvorbu, tak je přece jasné, že musíme vědět, na kterých cenách začínáme. Protože tam naším cílem vlastně je prodávat na začátku co nejlevněji, na konci co nejdráž. Pokud to takhle neděláš, tak je potřeba to změnit, protože pak jedeme ten mindset slev a to nikam nevede, protože se na to nedá spolehnout a pak je celá ta naše práce jde vniveč a je potřeba nějakým způsobem to jako upravit. Takže určitě mi dej vědět, pokud by tě zajímalo, jak dostat do tvého hotelu strategii přímých rezervací, dynamickou cenotvorbu a jak standardně nastavit a implementovat revenue management. No takže to je všecko. Doufám, že se ti dnešní epizoda líbila. Moc ti děkuju za pozornost a těším se u dalšího dílu. Na viděnou, naslyšenou. Šťastnou cestu, měj se krásně a uvidíme se, uslyšíme se. Ahoj. Děkujeme za to, že jsi s námi. Přinesl ti tento díl radost, inspiraci či užitek? Mám na tebe 2 prosby. Ohodnoť náš podcast 5 hvězdičkami a nezapomeň sdílet s ostatními. Přihlaš se k odběru a získej upozornění na nové epizody. Tvoje recenze a odběr pomohou ostatním najít naši komunitu úspěšných hoteliérů. Těším se na setkání příště, měj krásný den a brzy ahoj!